Mocné tlapky připraveny do akce, Ridere pane! Skvělé tlapky, tahle záchrana bude přímo nadpozemská. Někdo proměnil maják v kosmickou loď a míří do vesmíru. A co hůř, uvnitř je kapitán Turbo. Jejda! Musíme dostat maják i kapitána Turbota na zem. Mocná Sky! Maják rychle stoupá, proto použij vzdušný vír, abys ho naklonila na stranu. Mocný Rable! Ty použij svou supersílu, aby byl mocný paprsek ještě mocnější. Musíme tu budovu poslat zpátky na zem. Mocné tlapky už se ženou! Tak a je to! Maják už nemíří do kosmu, Ridere! Mám tě! Bravo, mocné tlapky! Nevím, jak dlouho ho tak ještě udržím! Zumo, Rocky, vezmete si vznášedla a sejdeme se na vodě. Rocky, Zumo, je čas se dobít! Teď! No teda, vidím až dolů na dno! Tamhle je! Je přímo pode mnou! Zumo, zastav ten maják! Míří přímo na mořského sumíše. A jo! Je jako nový. Taky jsem rád, že tě vidím, Francoázi. Zachránili jste mě i můj domov, tlapková patrolo. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu.